Hej ho lidi, vítám vás v mém úplně novém let's play, ne na hru The Bureau XCOM Declassified, ale na hru The Bureau XCOM Declassified Hangar 6 RAD. Dlouhá byla doba, než jsem se k tomuto odhodlal natočit toto DLCčko, ale nebudeme otálet a pustíme se do toho. Je po Vánocích, takže už jste nejspíš dostali dárky. Jo, tu je naše kampaň, co jsme to dohráli, takže dáme novou kampaň a ten hangár tedy. Tak, jinak pro mé odběratele asi je dobrá novinka, že jsem si založil ten blbej Google Plus, Google Hnus. Takže už vám můžu odpovídat na komentáře, takže když jste se mě ptali na něco v komentářích v době, když jsem ještě Google Plus neměl, takže mi ten komentář můžete znovu napsat a já vám odpovím, protože předtím jsem neviděl, kde mi píšete za prvé a za druhé jsem, když už jste mi něco napsali, tak jsem vám nemohl odpovědět. Takže teď už vám budu odpovídat konečně. Podívám se na grafiku, už jsem to tedy hodně dlouho nehrál, zapínám to po dlouhé době. Jestli to tu mám nastavené všechno, jak jsem měl. Jo, nejspíš to mám nastavené, jak jsem měl. Jinak na tu hru vyšlo několik patchů, takže by to mělo běžet lépe, i když mě to běží pořád 30, takže si nevšimnu, jestli mi to běží lépe a fyziku zapínat nebudu. Gameplay, jsou tu titulky. Titulky. VoiceOver, jo, jsou. A ještě se podíváme ještě jak se to ovládá, abych hned nebyl ve hře překvapen. F-ko je meal, jo, cycle weapon, kvěčko je. Spacem, jo, cover and sprint, to jsem nastavil už kdysi. Jo, já jsem přenastavil ty dvě klávesy, ten battle focus, jo. Dobré, takže se do toho můžeme pustit. Takže nebudeme otálet, tady jdeme do toho confirm. Confirm. O, na veterána nepojedu, na to nespoléhejte, takže pojedu dvojky, jo, takže jdeme na to. No, you don't understand. Agent De Silva, I do not see how you would call that art. Trust me, Doc. When it comes to art, you gotta look past the surface. Art should be beautiful landscapes or a basket of fruit, not... What was it again? Soup cans. The man must be dreadfully dull. I should invite you to one of his parties. I must let Herr Falk know that you agents have too much free time. Hardly. Last month's been nothing but hunting down infected until you dragged me all the way out here. Speaking of, what are we doing here? The Bureau's duty, of course. Protecting the nation. This job never gets old. Are we filming a movie in here? Not quite. Although you and your team will be performing for an audience of a sort. The infected men you have brought in. Do you know why they act so erratically? I'm guessing because of the black stuff coming from their eyes? We believe someone, or something, is controlling them. Probably the Russians. Who else would it be? Tell me, Agent De Silva, what do you know about modern psychopharmacology? Hey, what I do in my own time is my business, Doc. Your team will be administered a chemical that enables a psychic connection with an infected subject. Psychic? We're going into someone's head? Not exactly. You will be exploring their mental framework in environments designed to evoke certain memories of the subject. So whose mind will we be connecting to? This is Subject 23. Agent Donovan. We were lucky to find the subject in the early stages of infection. Tak, po dlouhé ukázce, nebo spíš chození, můžeme si konečně vybrat ze dvou možností.
Tak, yeah, real lucky. Jo, vypadá šťastně, nebo nějak tak. Šťastně nebo lucky, jako štěstí, že jo. Is this safe for me? Jako jestli je to bezpečné, ano, zeptáme se, jestli je to bezpečné. Won't end up like him, will I? The process is entirely safe. Good to know. Once you are connected, you will overcome the infection's defenses. Wait, what defenses? Well, it may not be entirely safe. Oh, great. Tak, máme druhý level. Aha, expíme si od začátku, jsem zjistil, no. Takže asi nemáme desítku od Cartera. Prepare your team. I will guide you from here. Jo. Doc, you really think this psychic stuff is gonna work? As you said, Agent De Silva, you have to look past the surface. Tak, rekrutneme agenty a ještě osvětlím situaci, co se teď děje. Takže hrajeme za agenta Da Silvu, Nika Da Silvu, Nikolaje asi, který byl v jedničce naším kámošem na začátku, ale pak se proměnil na toho Sleepwalkera. A nevíme, co se s ním pak stalo, nevím, jestli umřel nebo neumřel, takže toto DLCčko se odehrává před jedničkou, před původní hrou, kde hrajeme za Da Silvu. Takže equipneme si ho. Co tu máme? Machine pistol, sniper rifle, shotgun, new. Dáme si normální rifle. A brokádu. Ano, standard pack. Alibity, jo, to nemůžem vybírat, jo. Use this power to keep your squad up and active, but be careful. It won't help an incapacitated agent and can't raise the dead. Vlastně náš kámoš je doktor Dirker, protože doktora Víra jsme zachránili v jedni, jakoby v původní hře, takže to asi není. Tak, co tu máme? Nějaký dynamit? Co, nejde to zmačknout? Aha, to už je. Takže asi nic nemůžu. Dobré, tak dáme back. A vybereme si nějaké dva agenty. Rekrutneme si nové. Aby jsme jim dali jméno a tak. Tak, v jednice jsme hráli. Ježíš, pořád říkám v jednice. V původní hře jsme měli snajpera a komanda. A v DLCčku si dáme ty zbývající dva. Takže medika, dáme si technika. Combat training třeba. Pistol, máš jednu pistol, machine pistol k tomu ještě. Tak dál. Name, budeš se jmenovat. Miloš třeba. Kovalsky, Polák budeš. I když asi není v polštině. Change head, dobře, jakou ti dáme headku, dobře. Jak to vypadá, jak... Jo, dáme mu tuhle. Tak, panty bude mít modrý. Svetr bude mít černý. Šaudry bude mít, aby to ladilo šedé. Ne, černé. Tak. A name tag budeš mít zelený. Nebo počkej, aby to vynikalo červený. Jo, takže confirm. Tak a recruit. Tak, yes. No a dáme ti, ty už máš třetí level, jo? The support agent can deploy a heavy shield generator, temporarily blocking all incoming fire, while his squad fires safely from within. Jinak tohle DLCčko by mělo být na, jak jsem se díval do recenzi, na 2 až 3 hodiny, takže jako docela dlouhé DLCčko. Než ten Codebreakers, který byl na 14 minut. This agent can fire burst of energy and...
Jo, to jim zlomí armor, ale ti, co nemají armor, no tak to je trochu divný. Shields and leaves them. Disorient, ano, to je aspoň disorientuje. The support agent drops an enemy's shields and temporarily disables them. This can neutralize elite troops or commanders. Tak. Tak, to by měl všechno asi. Jo. Jiný pack nemám, že jo, asi na začátku. Tak, a ještě toho druhého agenta. Dvakrát. Tak, máme toho inženýra, konečně věžky můžeme dělat, že jo. Inženýr. Jo, že ta věžka bude silnější, že jo, a to, že bude on silnější, ale jakož ty, no, abych ho chtěl jít, jako aby byl v kombatu dobrý. Já mám technical training, ať má silnou tu věžku. A medic bude střílet, má přeci ten kulomet, nebo co to je. Tak, kdy se budeš jmenovat? Johnny? Johnny? A Johnny? Lakatoš. Lakatoš, to je úplně super jméno. Tak Nigu nechcu. Bez hlavy typek. A dám tu první třeba. Tak monterky růžové, ne? Ne, to je moc nápadný. Dáme ti. Bys byl trochu odlišný od něj. A dáme šedé třeba. Šedé penty. Tu ti dám takové. Růžové tričko, ano, to je pro tebe se hodící. Fialová kravata. Johnny Lakatoš, brokovnice jinou nemá, že jo? A třetí level, rekrut, yes. Tak, ještě perky. Tak. The engineer's landmine explodes when approached. Place it in choke points to limit the enemy's movement or to set up a trap. Super, a ještě ti vylepším. Jo, ty mine, že mají menší recharge, no a jak je budu taky používat, že jo. Dám ti o 20% větší damage. Tak, Lakatoš Kovalsky. Jdeme do akci. Počkat, ještě já si chci změnit oblečení. Oh my god, nemůžu změnit oblečení. Niko musí být Niko. Prepared? Head to the elevator to begin the test. Tak jdeme do testu. Subject is prepared. Sprayers are ready. Now we just need... Tak. Start mission, aha. Žádná ukázka na misi. Žádné letadlo. Aha, jo, hangár nejspíš, jo, když se to tak jmenuje. Tak, pojďte ty pečci. Aha, už to chápu. Ten plyn, co tu byl, to nám jako nás omámí. A oni nás vlastně testují, to nejsou opravdu čtí mimozemšťani. Ale to je prostě iluze. There's this little gray guy. I think he's looking at me. You should have some demolition charges. Set one near the creature. Takže to není opravdický typek, to je halucinace, aby nás testovali na ty akce, aha. Takže mezerník. Proč mezerník? Vždyť jsem si to na shift nastavoval, ne? Ah.
A máš to. Co? To nejde vypnout? Co mě se asi nějako vládání po to pokazilo? Nejde zmačil na shift ani na mezerník. Aha, mě se to aha, tu je oba na shiftu, Battlefog. Když jsem předtím... Jak to že? Jaký bug, počkat, tak... Battle Focus... Cover, to by mělo být na mezerníku. To nejde. Tady. Tak to je nějak bugnuté, omlouvám se. Musím to mít naopak. Takže shiftem, mezerníkem. Sakra, jsem zvyklý na mezerním běhat. Begin what exactly? You will see. Afterwards, you will have to press the calibration buttons before the test can be completed. Real comforting, Doc. Tak, máme nějaký zase plyn. Zapínáme něco. Dveře, aha. Tak, a teď jestli jsem nezapomněl na ovládání. Tak, ty pojď tady. Ty pojď tady a teď zase neznám vaše spely, jo, takže co to je scatter mine. Mine, to vím co je. Tak, scatter, to je taky nějaký granát, hoď to tu. A ty combat s tím, co to je nějaké vylepšení, že jo, tak hoď to na nás. Shield, ano, shield hoď na mě třeba, ne na sebe, ty jsi tu tak sám. A disrupt, to je ten shield, že jim zruší. Tak. Tak, krásně 30 FPS. Battle focus, please plan your battle. Vidíte, jak je zabiju, tak oni se jakoby zmizí jako v halucinaci prostě. Tak, a jak se povolává nějak F, že? F2? Počkat. I thought they were just a hallucination. They are, but that doesn't mean they are harmless. Tak počkat, F1? Ne, F2. Pojďte za mnou. Tak, make plan, no a jak plan, když tu nikdo po mně nejde? Tak. Hned akce, jak jste viděli. Žádné čekání, nic. A už bych měl plánovat, pojďte dopředu, ano, za to auto třeba. Tak, já tu mám tu nálož, že jo. Se odbouchnu všechny. O, tolik killů, já jsem dal pentakill snad. Ha. Tak ještě tam na tebe. To už nedošáhne, tak počkej. Tak... Combat Steams, ano, nějak to tu hoď na nás, na mě hlavně. Tak a shield na mě, protože já jsem u nich nejblíž. Tak a zaměřte se na ně, to tam snad ani říkat nemusím jako. Tak, jak třeba. No. Tak. Ty jo, ani nevidím přes to. Přes ten shield. Ale po nás nemůžou střílet, no to máme zase výhodu. Ale zase výhodu, že nevidíme. Nevýhodu, že nevidíme. Sakra, běží se shiftem. Jej to, odhledají se mi nějak před to. Shiftem se kryje prostě. Kdo by to řekl? Já třeba ne. Tak hodím to tam a máme vyřízeno. Outsider ještě. Hoď nám tu Steamsy, jestli máš, jo máš. Vylepší mě, boostní mě, ano přesně. Jo, on ještě nemá tu věžku, ten inženýr, to je blbý. Attack!
Shield Commander? Ne. Kolik točím? Já nevím, kolik točím. Já jsem to zapnul až přijel. Ještě asi 5-10 minut. Nemůžu dát tačit dva party po sobě, protože ještě jdem na návštěvu, že jo, po Vánocích. Tak. Kde je ten inženýr? Střílej po něm. No jak ho, za jak rych... Oho, podívejte, kolik mu ubírá ten medic. Žádný damage skoro do něj nedává. Kolik do něj dá ten inženýr? Ačka, tady střílej do něj. O, ten ho dá na ranu z brokovnice, jo? Ten ho dá na ranu z brokovnice a ten medic mu skoro damage nedá. Tak kamo, ty inženýre, ty jsi dobrý, ty jsi můj oblíbenec. Ty jsi mu na ranu ubral 70% healthu. A medic prostě, ten je spíš jenom na vylepšování, jak to tak vypadá. Jsi lepší než ze základní hry za těch, co jsem... Jdeme aktivovat další tlačítko. Zatím máme lidské zbraně. Ty nejslabší. Takže, ne, jsi moc daleko, ty jsi moc silný. Takže, sakra, o, tu by tě zabili. Tu pojď a ty pojď taky tam, ale na druhou stranu. Tak, pak nám podej tady nám dvou kombat s týmy. Kombat, jo. Shield sféru na inženýra. A disruptní, já nevím, nějakého silného tam, tady třeba toho. Ty tam hoď mainu. Tady třeba tak a já tam hodím tohle. Já tam nedohodím, tak udělejte to. To chci vidět, jak to povrčí. Na ránu z brokády. Už to nejsou. Jo, jsou. Tak pojďte za mnou. Jsou to jenom dva. Sakra. Vlastně teď zprvu mi tohle DLCčko strašně připomíná Alana Wakea, kde hned taky je akce víc než v prvním dílu, prostě než v původní hře, tak. Protože v Alanu Wakeovi, prostě v tom American Nightmare, tam jste pořád stříleli na boji všude a to mi připomíná úplně na stejný způsob. Ale bavil mě víc ten American Nightmare než původní hra, protože v té původní jsem skoro nestřílel. A bylo to takové... Nevím proč. Sám nevím proč, tak ty půjdeš tady. Ale původní XCOM mě bavil hlavně v té atmosféře, to taky, to musím říct. Takže nevím, až to hraju DLCčko, tak vám to řeknu. Hraju jak to jako blind, jakoby ještě jsem to nehrál. Stejně jako původní díl. Hraju to prostě poprvé. Dej nám combat teams. Jo, to dosáhne na všechny a... Tam toho. Můžeš jim tam hodit trip mineu. Dobré. Bych nevyužíval zase všechny spely. No, aspoň, že jsem je nevyužil všechny, protože už tu zase jde další. Tak, pojď na nás oba, shieldem. Tím tam hoď scatter. Tady. A já jim, no já jim tam nedohodím to, no. Střílejte. Elite. Už ten outsider má málo, ještě jednou brokádou do něj vystřel. Ty, on má nějak hodně životu. Teď mě trochu naštvalo, že jsem to DLCčko koupil za původní cenu.
A pak ve Steam slevách jako za 4 eura jsem to koupil a pak to bylo ve slevě za... za eura... za euro 1,20, jo? Naštvalo by, no. Jdeme ještě dál, ještě můžu jo, ještě natočím. Ještě mám čas. Co? Co to je? Muton, muton! Je to muton, ne? Počkej, jak je investigate. Je to muton, poznám. Tak dobře, dobré, no. Já se k vám přiblížím prvně. Tak, a abys to tu hodil ty Steamy a tak. Shield sféru. Combat Steamy. A jo, disruptní ho. On žádný štít nemá, že jo, no, tak to je zbytečný, ale... Co už, ty mu dej tohle, minu, a já mu hodím tohle. Tak, a oba na ní střílejte, a snad ještě nemá nějaké kumpány spolu, protože to by bylo docela blbý. Brokádou do něj půjdu. Ubralo mu to něco? Jo, štít mu to ubralo. No, jako armor, štít nemá. Dobré. Ztrácíme něco, nestrácíme. Chci si zbraň změnit. Rychle do něj, jo. Omlouvám se, byl jsem vyrušen, tak pokračujeme v komunikaci s kámošem. Jo, no, už to dopověděl zrovna na konci. No, nevadí, takže dokončili jsme misi Hangar No 1. Number 1. Hra se jmenuje Hangar 6, takže asi tu bude 6 hangarů, jak to tak vidím. Tak, kolik jsme dali killů, takže já 23, Lakatoš dal 12, to je dobrý typek, ale medic jenom 3, ten si moc nepomohl. Dostali jsme endurance pack a 38 killů celkově, tak jdeme do základny. Ah, Herr De Silva, you will be pleased to know that the initial test was successful. Take however much time you need before beginning the next test. It may not be quite so simple. Takže... jo, dáme třeba to první. So, those monster men are running around in Donovan's head? Nein. There are no microscopic men in Subject 23. They are only images created by the infection to stop you. Well, that's comforting to hear. Sort of. Good. Because you will have to overcome more of them if we are to help Subject 23 once the other infected. Jo, nebudeme se doptávat, protože to není v češtině, takže tomu většina nerozumí a některým větám ani já. Třeba how, co je subjekt, no dobré, jdeme, that's all. Okay, fine. Let's get back to the tests. Next, we will attempt to isolate the mind of Subject 23 and identify the controlling intelligence. You really think we can cure him? Yes. What's more, if we can stop the intelligence itself, we may be able to sever its connection to all of the infected. Hear that, Donovan? Even when you're infected, you're still a big hero. As long as you can complete these tests. You can count on me. I won't let him down. Tak, kde se to uložím? Ještě se to neuložilo, takže... mám další level, tak se aspoň vylepším. Jo. Tak. Machine pistol, sniper, nic. Endurance pack dáme a místo shotgunu si dám sniper. Granát máme jeden, že jo. Tak, teď si dám buď lift, to je, že ho nadzvednu, anebo
Ne, charge nepotřebuju. Tak, jakoby, že na delší vzdálenost asi nám lift. Lift an enemy from a distance, pulling it up and out of cover. While in the air, targets are disoriented and extremely vulnerable. OK, a ještě u kamošu si vylepším Kovalského. Máš nový, jo, ten pack, ti dáme jiný pack. Double potency combat s Teams Elivity, že budou dvakrát účinnější ty combat s týmy, takže dvakrát větší damage budeme dávat nejspíš. A to je něco s revivem, takže dáme si combat s týmy. Tak. A u Lakatoše si dáme endurance a raketová věž nebo střílecí. A já si dám střílečci, protože vypadá lépe. A střílecí budou až si lepší, bych řekl, než raketa, než se nabije. The engineer provides frontline support by deploying a sturdy automated machine gun to target short and medium range enemies. Tak. No a jdeme asi, chci, aby se to uložilo, abych to mohl vypnout. Točím už půl hoďky. A jo, start mission, yes. O, to vypadá jako v nějakém městečku. Saving. Tak, vezmeme si munici a v příštím partu tady začneme v hangáru, v dalším hangáru. Docela malý hangár, už vidím na konec hangáru. Takže to by bylo pro první part let's playe na DLCčko do Biro XCOM Declassified Hangar 6 RAD vše a v dalším videu čau.